večer, děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Myslím vás, za týden budou volby, abych rád udělal takovou malou psychologickou přípravu, zejména pro prvovoliče, protože ty zkušený, co už volili, předpokládám, že to ovládají. Hlavně jim chci říct, aby to neprožívali nějak psychicky, hystericky nebo příliš emotivně. Je dobrý jít volit, to určitě, protože už protože máme tady v té zemi 50-letou tradici, kdy jsme volit museli chodit povinně, a to jsme dopředu věděli, jak ty volby dopadnou. Takže tohle je docela dobrý, protože to záleží na těch voličích, ale jako všeho s mírou, prosím vás. To, co slibujou ty strany, to nikdy, to ani splnit nejde. To je nebe na zemi, to je ráj, že jo. To vidíte, byty budou a školství se zlepší, bohatý důchodci. Nejde to, nebude to, s tím se musí počítat. To je takovej folklor jako reklama na výrobek. To si koupíte lux a tam je na krabici, jak to saje všechno, i ty brouky a to. Pak to doma zapnete, on to netáhne, pak to vyhodí pojistky. Pak to vyhodíte a je na tom nejlepší lux v Evropě. No tak to je stejný, politika je takovej obor, to se musí brát s rezervou. Druhá věc je, můžete fandit těm svým a tak dále, víte, jak to pak je, vyhraje ta strana, pak se začne dohadovat s jinýma, pak se domluví s tou, co nejvíc nenávidíte a řeknou vám, že to je pro vaše dobro. No a pak skončí v parlamentě a tam po půl roce dohadování dojdou ke kompromisu, jinej nezbývá, než že byty nebudou a důchodci nic nedostanou a je to vyřešený. Je to jako s tím luxem, takový lidský příběh. On na to je takový obhroublej vtip, že volby jsou velmi podobné toaletnímu papíru. Že ať zvolíte jakoukoliv stranu, nakonec dostanete vždycky hovno. Tak se toho držte.